přátelé, já vám přeji krásný den, Bůh vám přeje moc samozřejmě. Já jsem dnes přišla, abych vám pověděla dobrou zprávu. Dneska slavíme 608 let od upálení Jana Huse. Ale možná nevíte, že Jan Hus byl reformátor české církve, že se podílel na překlad Božího slova Bible a byl křesťan. Přijal Ježíše Krista do svého života a jeho učení vycházelo z Božího slova. A stejně jako Jan Hus, tak i já jsme lidé, kteří chceme, aby Ježíš Kristus vešel do života lidí. To byl hlavní smysl, proč Jan Hus kázal nejenom v betlémské kapli, ale lidé poznali Ježíše Krista. Aby věděli, že Ježíš Kristus se nenarodil náhodou, ale byl poslán Bohem Otcem z nebe, aby zachránil každého z nás. Bůh vás tak miluje, jak říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrz něj byl zachráněn, spasen. Bůh vás tak miluje lidi, že poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna, Ježíše Krista. Nechal ho narodit, nechal ho mučit, nechal ho týrat, nechal ho ukřižovat a on stal třetího dne z mrtvých a tím vám zajistil věčný život. Málo lidí ví, proč Ježíš Kristus se narodil. A proto je důležité hlásat slovo Boží, hlásat, kdo ve skutečnosti byl Ježíš Kristus. Protože věřím, že lidé musí poznat pravdu, aby se mohli pro tu pravdu rozhodnout. Bůh miluje každého z vás, ať už v něho věříte nebo ne. Možná chodíte do kostela, možná nechodíte. Možná vás Bůh nezajímá. Ale pravda je taková, že každý z nás jednou odejdeme z této země. Ale já se vás zeptám, dneska, kdybyste zemřeli, víte, kam půjdete? Víte jistě, že vám byly odpuštěny hříchy a půjdete do nebe. Někdo z vás nevěří v nebe, nevěří v peklo. Já jsem nevěřila v nebi před 23 lety, ale mně se stala jedna věc. Já jsem zemřela na zápal plic, prožila jsem klinickou smrt. A toho Ježíše, kterého jsem odmítala, se mi zjevil. Ježíš Kristus skutečně žije. A on mi řekl, neboj se, já tě zachráním. A já jsem řekla, jestli mě zachrání, budu říkat, že jsi živý. Začala jsem chodit do kostela, ale můj život se neměnil. Ale až jsem ho přijala jako Jan Hus do svého života a přijala jsem ho jako svého pána a spasitele, tak pak se změnil můj život. Od té doby žiji s Bohem 23 let a provází mě Boží slovo na mé cestě. Děkuju Bohu za reformátory, jako byl Jan Hus a další, kteří pokládali životy za Boha, kteří pokládali životy proto, aby Boží slovo se dostalo mezi nás, mezi obyčejné lidi. Protože když si Boží slovo jenom vlastnila katolická církev tehdejší a jenom lidé, kteří byli buď to biskupové, katolíci nebo vrchnost. My obyčejní lidé jsme Bibli neznali, ale Jan Hus, který věděl, že když lidé poznají Boží slovo, jak říká Jan 1. kapitola 1. verš, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh, takže přijde změna do vašeho života. Proto jsem dnes přišla, abych vám pomohla, jako mě bylo pomoženo před 23 lety, abyste se mohli rozhodnout pro Ježíše. A už to nechám na vás, jestli to budete chtít nebo ne, protože Bůh vám dal svobodnou vůli. Bůh stvořil tuto zemi, všechno, co je na ní. Stvořil nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden. Stvořil prvního člověka, který se jmenoval Adam. Vyňal mu žebro, učinil z něho ženu, která se jmenovala Eva. Bible je napsáno i živá. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby se navzali ovoce ze stromu, poznání dobrého a zlého, když si vezmou to ovoce, bude to jejich duchovní smrt. První lidé nebyli duchovně mrtví, první lidé byli jako bohové. Ale v té zahradě Eden, kromě Adama a Evy, byl ještě někdo jiný.
Byl to Satan, který měl podobu hada a začal našeptávat Evě, aby si vzala to ovoce, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. Nakonec Eva podlehla, vzala si ovoce, jedla, dala také Adamovi, který taky jedl. V tu chvíli skrze ten hřích, který udělali, že porušili Boží příkaz, se vzdálili všichni, celé lidstvo od Boha. Vznikla tam velká propast. Když si podle Bible lidé ve starých dobách dávali různé oběti, obětovali zvířata, dávali desetinu ze své úrody, Bůh dal desatero Boží přikázání skrze svou služebníka Mojžíše. Ale i přesto všechno lidé neměli takový vztah s Bohem, jako Bůh chtěl. A proto Bůh vymyslel dokonalý plán záchrany, že pošle toho jediného svého syna, Ježíše Krista, a nechá obětovat za každého z vás. Proto proroci prorokovali, že se narodí Mesiáš, spasitel světa, aby přišel, aby šel cestou trápení, bolesti, aby vzal koronavirus a další věci na kříži, všechny nemoci. A on pak půjde, bude vydán. Tak jak říkal prorok Izajáš, že to byly naše nepravosti, které na sebe vzal. A my domnívali jsme se, že je ubit od Boha a pokořen. Ale on byl proklán pro naši nevěrnost. Zmučení snášel pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Proto Ježíš Kristus přišel, aby tě zachránil, aby vzal veškerý hřích, veškeré tvé provinění na kříž. Když si katolická církev prodávala odpustky, chtěla za peníze, aby lidé byli vykoupeni ze svých hříchů, ale tak to nejde. Jedinou obětí za hříchy se stal Ježíš Kristus, spasitel světa, který byl poslancem na tuto zem, protože Bůh tě tak miluje. Bůh tě nepřišel odsoudit a zatratit, ale spasit a zachránit. Proto ten Ježíš Kristus přišel. Proto ten Ježíš Kristus zajistil ti věčný život. Sám to prohlásil v Janově evangelium 14. kapitola 6. verš říká: já jsem cesta, pravda, život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Nemůžete se dostat do nebe než skrze Ježíše Krista, skrze osobní pozvání do svého srdce, jako jsem to udělala já před 23 lety a udělalo to miliony a miliony lidí na celém světě. Přijali Ježíše Krista do svého života. Tu chvíli přijde změna do vašeho života a máte věčný život. Římanům 10. kapitola 9. verš říká: vyznášli ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěří, že Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Nestačí věřit, nestačí chodit do kostela, ale je potřeba ústy vyznat Ježíše Krista do svého života, učinit ho svým pánem a spasitelem. Jak to udělal Jan Hus před 6-8 lety a další moravští bratři, kteří kázali dobrou zprávu o Ježíši až na sám konec světa. Proto je potřeba, pokud chcete mít věčný život, pokud chcete jít do nebe, přijmout Ježíše Krista do svého života. A proto já vám chci v tom pomoct. Nacházíme se v době, který říká Boží slovo, poslední časy. Přichází těžkosti na tuto zem, ještě větší, který nebylo. Doba soužení, která přine hrozné věci. Jestli se myslíte, že drahota a další věci jsou hrozné věci, chci vám říct, že přijdou čipy a další věci na tuto zem pro nás, aby nás to zničilo. Ale je tady někdo, který nechce, aby vás to zničilo, ale naopak chce vám pomoct, a přijde znovu, jak říká Boží slovo, pro svůj lid, pro svoji nevěstu, pro každého, který ho přijme jako svého pána a spasitele. Proto jsem i tady, abych vám pomohla, abyste nemuseli tak trpět. Protože pravda je taková, že to musí přijít na tuto zem. Už to bylo prorokováno. Tyto těžké věci přijdou a přichází. A věřte mi, že se tak stane, jak Bůh řekl skrze své slovo. Ale dobrá zpráva na tom všem je,
že můžete být s někým, který vás od toho ochrání a až bude čas, můžete jít do nebe. A proto vám ještě dám na závěr tři otázky, než se budu modlit a pozvu vás takové modlitbě, která se jmenuje záchrany a spasení. A když se jí pomodlíte, Bůh vstoupí do vašeho života a váš život se změní, budou vám odpuštěny hříchy. Já jsem to udělala před 23 lety, můj život se změnil, dnes jsem pastor protestantské církve, apoštol a kážu Boží slovo. Před 23 lety jsem Boha ani neznala a vím, že Bůh opravdu existuje, že Boží slovo je reálné, že co říká Žalm 119, 105, že svící a lampou je tvé slovo, který osvěcuje moji cestu. Boží slovo vás bude provázet celý život a bude vám pomáhat, abyste všechno prošli. Ještě na závěr tři otázky. Chci tě říct, jsi spasen, jsi zachráněn. Víš, že ti byly odpuštěny hříchy a dneska, kdybyste odešli, že půjdete do nebe, že každý z nás se narodí a každý z nás musí zemřít. Ale kam ty půjdeš po smrti? Víš jistě, kam ty půjdeš. A já ti chci pomoci v modlitbě za chvíli, aby si se tam mohl dostat. Jak už jsem říkala, skrze hřích Adama a Evy se tam nedostaneš. Skrze to, že o Boha jenom víš a nepřijal ho do svýho života jako svýho pána a spasitele, nedostaneš se do nebe. Proto je důležité modlit se, modlitbu, kterou vám za chvíli budu říkat a budete mít věčný život a pak vám nebude nic bránit k tomu, abyste mohli do nebe. Pokud je někdo tady takový a chcete se modlit, chcete přijmout Ježíše Krista do svého života, můžete se modlit takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, vstup do mého života, staň se mým pánem, staň se mým spasitelem, vstup do mého srdce, odpusť mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. A děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Uzdrav mě, Pane Ježíši, osvoboď mě, Pane Ježíši, naplň mě svým svatým duchem. A děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života a mám nový život. Udělej ze mě člověka podle svého charakteru. Amen. Pokud jste se modlili, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho života a váš život nezůstal stejný. A dnes jste se smířili se svým Bohem. Pokud ne a přemýšlíte ještě nad tím, tak je nejlepší se zeptat, Bože, si, dej se mi poznat. Jeremiáš 33. kapitola 3. verš říká, volej ke mně a já ti odpovím. Mnoho lidí volalo k Bohu a Bůh jim odpověděl. Kdo hledá Boha, tak ho najde. A ještě poslední věc. Boží slovo říká, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru, protože vás to může stát věčný život. Takže já vám přeju, požehnaný den, užijte si to, co pro nás udělal Jan Hus před 6-8 lety, že se nechal upálit za pravdu. Pravda vítězí. On řekl, žij pravdu, kázej pravdu a mluv pravdu. A proto pravda je Ježíš a proto dnes kážu o pravdě, o Ježíši. Já jsem řekla, on řekl, já jsem cesta, pravda a život. Takže Bůh vám řekl, God bless you, my friend. Thank you. Bye, God bless you, very nice day. Bůh vám řekl, mějte krásný zbytek dne. A nashledanou. Jdeme domů.